proč jste dnes přišli do Ústí nad Labem na meeting Andreje Babiše? My tady bydlíme a přišli jsme ho podpořit. Co se vám třeba líbí na té jeho politice? Protože se stará o lidi, to se mi na něj líbí. Dobře. A mě zajímalo, v poslední době ty akce, kam přijíždí, bývají často vyhrocené, bývají ten konflikty, dneska se stalo úplně to samé. Jak vnímáte tu atmosféru na tady těchto meetingcích? Čím je to způsobené, že lidi takhle se napadají? Chci se zeptat, proč sem chodí ti lidi, když se jim nelíbí. Vyjádřit svůj názor, tak jako vy jste přišla s tím podpořit svého oni přišli zvát, aby jsme neslyšeli, co nám říká. Co nám říká. Vyloženě znemožnit ten meeting a na západě, já jsem to teď říkal těm kolegům, co to chrání, takže na západě viděli jsme ve čtyřech městech, ještě když byl Strauss, u moci, Strauss byl kancléř bavorské. A na tom náměstí, třeba ve Würzburgu, bylo den předtím vyhražený náměstí, že budou pro Strause, bude takhle vystupovat a byly připraveny pásky, zábrany, ráno tam byla policie a ty, co tady jsou, co pískají a co žvou a co chtějí narušit, tak si udělali to, že prostě nesměli na to náměstí stoupit. Šli tím zábranám. To vlastně české zákony tohle nedovolí. To vlastně se řešilo, dovolí to všechny. To říkal policejní prezident Martin Vondrášek, že vlastně by to bylo nezákonné oddělovat příznice a ne, odpůrce na takovýchto akcích. Tak co je ze zákona? Můžou pískat, zvát a ty, co chtějí vyslechnout, musí odejít. Co dělá zákon teda? Povoluje to řvaní, za chvilku to, co dával teď s tím Hitlerem, tak z místo píšťalek dostanou hole a budou nás tiskat. To už by bylo zahranou zákona. To bylo zahranou, ale může spěje to pojít. Napadají. Tady jsem viděl i starou paní jako pan. Šlapali na mole a prostě stalo se to. Příště se může stát, že dostává opravdu hole a bude to jako... Nás to nenapadne jít dělat bordel Fialovi, když má meeting nebo to. Mně to nenapadne tohleto. A přitom jako jsem ho nevolila, ale nechávám je, ať si ho vyslechnou. A jako já jim nezakazuju, aby ho volili. Moje děti třeba, my jsme rozdělený, děti je volej, já je nechávám bejt. My jsme starší, tak my, říkám, my jsme byli první, co jsme byli ODS, ČSSD a pak jsme přišli k Babišovi, když jsme viděli, jak se to všechno rozkradlo, prostě rozprodalo, jako, že jo, já jsem 46. manžel je 44. tak už jako něco pamatuje. Ještě se nám zeptám, ty konflikty, to napadání mezi oběma tábory není se odehrálo poprvé, byly medializované nějaké věci z minulého týdne. Jak se díváte na ty zákroky policistů? Jsou v pořádku? Měli by takhle zasahovat? Nebo... Měli by. Já říkám otevřeně, měli by vytáhnout toho Hvízdálka nebo ten, co tady, co je nejvíc natočený těma příznivcema nebo co to je připravený, tak by ho měli vytáhnout, vzít do toho, lustrovat ho, co je to zač. A jestli se objeví příště na té manifestaci, že jsou svážený stejný lidi. A když teda zaklet někomu klečí na krku, je tohle v pořádku? Ano, je to v pořádku, protože to je policejní zákrok a ty policisti se učejí, aby znemožnili toho pachatele. On byl pachatel, jinak ho nezmůže, když mu kleknou o krk, on se nemůže hejmat. Ale nic mu neudušuje. To se stalo tomu Černochovi, to byl napětý francouz. Ale tady to dělají tak, že prostě znemožní akorát, ale určitě ho nezabijou. Ale ty se musí taky bránit. Tak on na ně řval, že musí mít nějakou pravomoc policajtů. A ne, že ministr vnitra začne vykřivovat, budou tvrdě odsouzeni. Kde to jsme? Neměl by být úlohou toho politického činitele, v tomto případě Andreje Babiše, krotit to, ty vášně na tom svém meetingu, nepodporovat to? Vždyť to říká, on říká, nenechte se vyprovokovat. A třeba minulý týden vlastně poměrně expresivně nazval příznivce spolu voliče fašisty, nacisty. Není tohle podněcování? Nemůže to... Vyprovokovat. Já jenom odpovím, život je kruh, takhle se to točí ta historie. Tohle to zažili v Německu, 36. za Hitlera, když se dostával k moci. Bylo SA, to byla taková složka ozbrojená,
to vidím v ty píšťalky, nenávist. A teď jenom říkám, že už schází to, aby Fiala rozdal každému nějakou dřevěnou tyč a začali mátit ostatní. To tahle spěje a to se nesmí stát. Od toho je policie, aby to včas eliminovala. Ale opravdu to takhle spěje. Děkuju vám za názor. No, už tam není. Na shledanou.